Ahoj, já jsem Filip Benešovský, zdravím vás z Music City a dneska mám tu čest představit vám zesilovač americké společnosti Peavey, který nese název Mini Mega. Je to baskytarový zesilovač s reálným výkonem 1000 W, ale ve špičkách dosahuje až 2000 W. A pojďme se teď podívat na přední panel, ať víme, co nám ten zesilovač nabízí. Každý potenciometr na tomhle zesilovači disponuje dvěma režimama. A některý dokonce nabízejí i něco navíc. Celý přední panel je, jak vidíte, podsvícený a barvu i intenzitu si můžeme měnit. Takže začneme zleva doprava. První je vstup na nástroj a vedle něj je potenciometr vstupní citlivosti, čili gain. Následuje potenciometr, kterým ovládáme míru komprese, kompresor. A pak je klasický equalizer, který je vlastně čtyřpásmový. První jsou basy, pak je parametr na nižší středy, parametr na vyšší středy, což je parádní podle mě, a vejšky. A po něm následuje tajemný knoflík Cosmos, který má, je taky dvoupatrový, jsou to taky dvě patra potenciometru. No a na závěr tady máme potenciometr volume, čili výstupní sílu zesilovače a taky výstup na sluchátka, což je praktický pro tichý cvičení. Tak, na zadním panelu vidíme vstup pro síťový napájení, vedle něj vidíme vypínač i s pojistkou, dál tady máme dva výstupy pro reprobedny. Dál je tady vstup třeba na přehrávač, dál linku pro zvukaře nebo ve studiu, to znamená, můžeme ji posílat buď to XLRkem nebo jackem, symetricky, nesymetricky, můžeme ji posílat před ekvalizací nebo po ekvalizaci, můžeme jí dát útlum a můžeme ji odzemnit. Dál tady máme smyčku efektovou a výstup na ladičku, a taky speciální štekr pro food switch, kterým se dají ovládat všechny parametry. Tak se pojďme podívat, co to umí. Máme tady první knoflík gain, čili vstupní citlivost. Je vybavený i druhým režimem a tím je crunch. Crunch je jakýsi slabý zkreslení. Kompresor nejdřív aktivuju. Bez kompresoru. A pojďme si zkusit zkombinovat i crunch s tím kompresorem. Nad standardní výbavou tohoto zesilovače je dvojitý potenciometr s názvem Cosmos. Velký potenciometr nám ovládá harmonický syntetizér a malý potenciometr ovládá enhancer. Pojďme se podívat, jak zní harmonický syntetizér. Bez něj. A teď se pojďme podívat, jak funguje enhancer. S ním. Je krutej, teda opravdu ty vole. No a pojďme se pro zajímavost podívat, jak budou znít obě funkce dohromady. Pojďme si zkusit třeba slep bez kompresoru a s kompresorem.
A teď s kompresorem. A zkusme teď pro zajímavost zkombinovat potenciometr kompresoru a potenciometr Kosmos. No a pojďme si teďka ukázat, jak bude vypadat ta funkce punch na těch basech předtím, nebo bez ní. A dál jsou tady dvoupásmové středy. Středy nižší, low mid, a středy vyšší, high mid. Ty nižší středy lze naladit od 200 Hz až do 800 Hz a ty vyšší středy od 800 Hz až do 3,2 kHz. Což jsou famózní možnosti, jsou aktivní, takže můžeme ubírat i přidávat a dokonce si můžeme u nich nastavit šíři toho filtru. Tak a teďka se pojďme podívat, co lze s těma středama dělat. Takže bez pražcovce sluší přidat trošku těch 200 Hz, ať to zpívá. Než vám zahraju bez toho. A teď přidáme 200 Hz. Tady zvolím to takzvaný úzký kvéčko, to znamená ten filtr já si zúžím na nějaký frekvenci. Tu frekvenci si pak naladím, ukážu. Přiměřeně uříznu. A mám samet. Posledním potenciometrem ekvalizéru jsou vejšky. Pojďme se podívat, jak fungujou. Dám naplno. Jsou taky vybavený tlačítkem Bright, který by měl posílit středovejšky. No a abych nezapomněl, pod hlasitostí je knoflík mute, kterým mutujeme, čili vypínáme výstup ze zesilovače. Tak doufám, že se vám recenze líbila a myslím si, že ten zesilovač stojí určitě za zkouknutí a těším se někdy příště.